Začínají hlavní daňové a účetní zprávy televize UOL. Následovat bude sport a počasí. Evropská unie se opět chystá zlepšit život pracujícím. Nově chce regulovat vztah, který panuje mezi lidmi pracujícími takzvaně na IČO a digitálními platformami. Kurýři, taxikáři, chůvy a celá řada dalších profesí by tak už nadále nemohla pracovat na živnostenský list a museli by přejít na klasický zaměstnanecký poměr. Připravovaná směrnice postihne firmy jako Rohlík, Košík a spoustu dalších. Výsledkem bude nižší flexibilita, vyšší ceny pro zákazníky i obchodní partnery a hlavně méně práce pro jejich současné spolupracovníky. Vláda zvažuje zavedení spotřební daně na sladké nápoje. Cílem opatření je zabránit rostoucí obezitě české společnosti. Daňová sazba by mohla být závislá na obsahu cukru v nápoji, čímž by zároveň výrobce motivovala ke snižování cukru ve svých nápojích. Finanční správa nedávno spustila provoz nové služby, která vám pomůže předvyplnit přiznání k dani z nemovitých věcí. Najdete ho na portálu Moje daně a automaticky vám předvyplní údaje, které už finanční správa má nebo které jsou evidovány v katastru nemovitostí. Datovky zrušených finančáků definitivně skončily. K 15. listopadu je finanční správa vypnula a žádné podání jejich prostřednictvím už tedy nedoručíte. Pište proto jen svému novému úřadu, který si můžete zjistit na webu finanční správy. Osvobození nadlimitních stravenek od nového roku skončí. Stravenky tak budou z hlediska daní fungovat stejně jako stravenkový paušál. Na straně zaměstnance budou osvobozeny jen do limitu, který v letošním roce činí 107 korun. Soutěž na kupování vánočních dárků vyhrál Michal. Letos na Vánoce bude sněžit.